koukáme, jak to je. Takže WC židle? No. WC židle, no tak to je bezva. Takže já ti dám tady takhle štítel. Kuriozní WC židle. Tak najdi si prázdnou krabici. Hele, tady máš. Nebo za mnou, ten se tady je spoustu. Tak, další je Berenika, víš? Ty máš, prosím tě, jak se to jmenuje? Normální židle. Jo, tady je taková hobby. Houba židle, ano. No, jo. Ten nábytek vás baví, jo? Tak. Verčo, ale tady máš když tak místo, pojď. Tady jich máš mnohem víc. Pojď tady, tady. Tak, Šárka. Šárka, ano, vidím. Hlava židle. Čekáte tady na štítek u mě, jo? Kdykoliv máte volnou... Tady jsou dvě volné. Hele, tady máš třeba. Čau. Hej, to nechci, pančo, právě. Hej, dáme někdo.